Jako první v historii pak spojil úřad pobočníka krále s pozicí mistra našeptávačů a vytvořil tak nejefektivnější sledovací systém, který západ zemí kdy poznalo. Pro fanoušky seriálu to může být něco, jako byste si představili Lorda Varys, ale místo malých ptáčků měl k dispozici celou armádu špehů. Strach celého království, podle mnohých i temnou magii. Krvevranovým heslem se stalo 1000 očí a jedno. Špehové byli všude. Říkalo se, že krvevran má oči i ve zdech Rudé bašty a že jeho havrani nenosí jen zprávy, ale i tajemství. Jeho vláda však byla synonymem utrpení. Po moru totiž přišlo drtivé sucho a lidé hladověli. Šeptali si, že je to trest bohů za tohodle čaroděje, který sedí na místě pobočníka.